Zprávy plus a naše další téma. V pátek jsme byli svědky velkého úspěchu ukrajinské armády. Rusové vyklidili pravobřežní část Dněpru a taky město Cherson. Při ústupu za sebou zničili mosty. Na vývoj právě v posledních hodinách se teď podíváme s vedoucím naší zahraniční redakce Matyášem Zernem, který už je se mnou ve studiu. Pěkné dopoledne. Tak pojďme připomenout, co se v posledních dnech na frontě a u Chersonu vlastně odehrálo. Ano, Ukrajinci slaví obrovský úspěch, protože osvobodili Cherson, jediné správní středisko, které se Rusům podařilo do té doby obsadit. Ukrajinský úspěch nezmenšuje ani fakt, že se Rusům velmi pravděpodobně podařilo většinu svých vojáků stáhnout na druhou stranu Dněpru. Velmi pravděpodobně k tomu využili oficiálně oznámené evakuace civilistů a velmi pravděpodobně přimíchali mezi evakuované civilisty i své vlastní vojáky v běžných šatech. Otázka je, co bude dál. Rusové se zjevně obávají dalšího ukrajinského postupu, takže budují obranné linie na řece Dněpru, ale také zde na hranici s okupovaným Krymem. Útok přes kilometr široký Dněpr, to by ale asi bylo pro Ukrajince příliš náročné sousto. To je nejtěžší vojenská operace, jakou si dovedeme představit. Takže se spíše zdá, že obě strany využijí toho, že zde se Dněpr stane takovou nepřekročitelnou překážkou a své jednotky budou koncentrovat na jiných úsecích fronty. Pro Ukrajince se nabízí útok ze severu, ze Záporoží. Ale jak to bude dál, to samozřejmě ví v tuto chvíli jen ukrajinský generální štáb. A naším hostem teď také bezpečnostní expert Martin Svárovský. Dobré dopoledne. Dobrý den. Byl to ústup beze ztrát, jak o tom, co se odehrálo u Chersonu, tvrdí Moskva? Nebyl to útok beze ztrát. Zcela zásadní je, že to byl vynucený ústup. To znamená, to bylo výsledkem naprosto plánovaného systematického postupu ukrajinské strany, který už začal daleko dříve. První velký útok na muniční sklad jsme viděli 12. června. V souvislosti s tím i prezident Zelenský zveřejňuje, že dal vlastně pokyn k osvobození jihu. A toto vlastně přinutilo Rusy stáhnout velké síly do Chersonu a do okolí. Tam skutečně bylo možná až 20, možná i přes 20 tisíc ruských vojáků, těch dobře vycvičených. A Ukrajinci postupovali tak, že se nehrnuli do žádného frontálního útoku, protože to byla v podstatě jediná šance Rusů, že by se do něčeho takového Ukrajinci pustili a nepovedlo se to. Ale další měsíce zcela plánovitě ničili muniční sklady, ale ničili zejména i velitelská a řídící centra. Takže už někdy na konci léta museli Rusové velitelství těch svých jednotek stáhnout. To stáhnutí vlastně bylo už na tu druhou stranu Dněpru a Ukrajinci dál postupovali tak, jak si naplánovali, to znamená odřezávali Rusy od těch zásobovacích tras. V průběhu celé té kampaně proti Chersonu jsme vlastně viděli, že toho využili v září, té koncentrace ruských sil kolem Chersonu, na ten frontální útok na Charkov, takže tohle to byla naprosto plánovaná operace, úspěšná. Je pravdou, že většinu těch vojáků Rusové stahli, Ukrajinci dobře pozorovali to stahování, ono probíhalo, ta intenzivní fáze toho stahování zhruba 2 týdny, ale v tu poslední noc, tam, kdy to bylo oznámeno i oficiálně tím ministrem Šojgu, tak došlo přeci jenom k chaosu na té ruské straně při té poslední noci, kdy se to stahovalo, takže to stálo životy mnoha set ruských vojáků. Takže k vaší otázce, ano, v zásadě z vojenského hlediska to bylo úspěšné stažení, stálo ale mnoho sil a z hlediska toho politicko-strategického a toho dalšího vývoje, jak říkal pan Zrno, to je jednoznačný úspěch Ukrajinců. Rozumím. Chápu-li správně celou situaci, znamená to, že na tomto úseku fronty se ukrajinský postup zastavil, taky protože Dněpr je jen těžko překonatelná překážka pro obě strany tohoto konfliktu. Já myslím, že ano, zastavil se, protože to nikdy nebylo cílem Ukrajinců a i to tady bylo řečeno, ten přechod řeky není žádnou
možností, kterou by si Ukrajinci vybrali, a oni to ani nepotřebují. Teď se Rusové stáhli za Dněpr a Ukrajinci mají velkou flexibilitu v tom, kde si vyberou další úder. Jednu možnost zmínil pan Zrno, to znamená, je uskupení poměrně silné a vysoce mobilní v Záporoží, které může udeřit na jejich směrem na Melitopol a potom se obrátit západním směrem a vpadnout vlastně těm Rusům dozad. To je jedna věc. Druhá věc je, že Ukrajinci nadále útočí na severu u těch městeček Kremina a Svatové. Včera tam zaznamenali velký úspěch, že osvobodili další významnou vesnici Makijivku. A čili to je další možnost. Oni buď můžou Svatové dobít, nebo ho můžou také obejít a vpadnout ze severu do Luhansku. A třetí možnost, kterou mají, nebo respektive ta operace, která stojí za sledování, byť o ní toho víme nejméně, je, že včera uskutečnila chersonská, respektive ukrajinská námořní pěchota výsadek na poloostrově Kirnbun. To je vlastně ta jediná část Mykolaivské oblasti, kde Ukrajinci ještě teďka nebyli a pokud by se jim podařilo tam vytvořit předpolí, tak vlastně je to další možný směr toho útoku na ty stažené Rusy. A celé to je ještě doprovozeno tím, že vlastně tím posunem k Chersonu se rozšiřuje perimetr do střelu těch ukrajinských raketových systémů, včetně těch HIMARSů, takže je to další stížení operačního plánování na ruské straně a to je, myslím, že to, o co teď Ukrajincům jde. Když mluvíme o té ruské straně tohoto konfliktu, co víme o situaci na levém břehu Dněpru? Budou jednotky, které jsou tam v tuhle chvíli, které tam museli ustoupit, schopné se zapojit třeba do případných dalších bojů, znovu zapojit tedy? Já si to právě úplně nemyslím, protože ty jednotky tam zaujaly obranné postavení. Oni tam budují jak betonové bunkry, tak všechny zátarasy před sebou, jak výbušné zátarasy, tak fyzické, budují tam zákopy. To znamená, je to velmi silná defenzivní pozice těchto jednotek a ta defenzivní taktika je dlouhodobě velmi účinnou součástí ruské vojenské strategie, ale právě proto to povede k tomu, že Ukrajinci nebudou na toto uskupení útočit přímo rozhodně ne přes tu řeku, možná někde ze zadu nebo možná někde z toho poloostrova, kde teďka mají ten výsadek, ale konec konců Ukrajinci mohou celé to uskupení i obejít a dál tlačit na severní část Krymu, protože teď je evidentní, že Krym je tím strategickým cílem Ukrajinců a ty jednotky, které jsou tam, byť jsou silné, tak znovu říkám, jsou v defenzivním postavení. To znamená, že jejich mobilita nebude velká a oni tam nejsou proto, aby pořádali nějaké výpady s výjimkou možná jak dělostřeleckého, tak raketového, ale možná i tankového ostřelování přes řeku toho města Cherson. Ale neočekávám od nich žádnou vysokou mobilitu. Navíc už i část těch jednotek musela být přesunuta k Melitopolu a část těch jednotek, mám úplně poslední informace, se přesouvá i na sever, právě k tomu městečku Svatové a Kremina. Takže ruská armáda je přetížena a v zásadě to, o co jde, je svojí úpornou defenzivou si vynutit nějakou operační pauzu, ale myslím, že v současné době neplánuje žádné velké ofenzivní akce. Prozatím děkuji Martinu Svárovskému. Teď už ale poprosím kolegu Matyáše Zrna, aby nám popsal situaci na dalším exponovaném místě a tím je Bachmut. Ano, nyní jde o to, kam Rusové přesunou ty uvolněné jednotky z Chersonu a Ukrajinci také. Pro Rusy je ta volba jasná, oni se koncentrují na Donbas a především na město Bachmut. Provádějí takřka sebevražedné údery, které připomínají jatka první světové války. Daří se jim postupovat, ale doslova o pouhé stovky metrů. Ukrajinci, jelikož se tady bojovalo už v roce 2014, mají vybudované obrané linie hluboko do vnitrozemí. To znamená, že i kdyby se Rusům podařilo Bachmut obsadit, tak to sice bude nepříjemná, nikoli však fatální ztráta. Naopak Ukrajinci, jak se zdá, tak
své síly koncentrují, a o tom už byl kolega Svarovský, na severu, kde se pokouší proniknout mezi městy Svatové a Liman a pravděpodobně se pak stočit dolů na jih směrem na Severodoněck a Lisičansk, města, která se stala symboly ukrajinského odporu v létě tohoto roku, kdy nakonec po těžkých bojích padla do ruských rukou. My jsme ale zde v této oblasti zhruba týden natáčeli a můžeme říct, že to není úplně ideální terén pro nějaké rozsáhlé operace, protože se jedná o řídce osídlenou oblast s malou hustotou silniční sítě a popravdě řečeno v Čechách bychom to ani neoznačili jako silniční síť, spíš síť plných cest a z nyní na podzim je těžce rozbahněná. Přesto se Ukrajincům zde daří postupovat, ale zatím je to spíše o jednotlivé vesnice. Jestli se jim podaří nějaký průlom, to teprve uvidíme. Teď znovu na Martina Svárovského. Jak jsme slyšeli, u Bachmutu je ruská armáda aktivní a bojuje se o to, kdo získá třeba jen pár set metrů území. Mají Rusové šanci na úspěch na tomto místě? Já tady musím vzpomenout to, co ukrajinští vojáci často říkají, že jejich velkým štěstím je, že Rusové jsou tak hloupí. Já to nemůžu jinak označit než hloupost. Ten útok na Bachmut připomíná to trochu Severodoněck, kdy vlastně nejde moc ani, to území není nějak strategicky důležité. Vyjma světoznámé továrny na šampaňské s obrovskými sklady šampaňského, nevím, jestli to je cílem Rusů, ale prostě ta význam této operace je opotřebování té ruské armády. Je to podobně jako Severodoněck. Severodoněck nakonec dobili, ale stálo je to zhruba 15 000 vojáků a obrovské množství techniky. A podobně to tady, a zcela správně to říkal i pan Zrno, že i kdyby prorazili tou první linii, tak jsou připraveny další ty obrané linie a já v podstatě vlastně nevím, o co tam Rusům jde. Jiná věc je, že se pokoušejí například na jihu ještě o drobné útoky u Avdijivky, protože to je místo, odkud jsou na dostřel ty ruské dodávkové trasy tím jižním směrem od Rostova na Donu kolem Krymu až právě k Chersonu. Takže tam jsou taky nějaké dílčí ruské útoky, ty bych pochopil, ale útok na Bachmut nechápu jinak, než že mají zase nějaké politické zadání, aby dobili alespoň něco. Ukrajinci to velmi dobře vědí, proto se tam vlastně úporně brání, ale je jasné, že mají vybudované ty další linie a to, o co tam jde, je opotřebování ruské armády. Znovu opakuji, že Bachmut jako takový nemá žádný, podle mě, strategický význam. Rusové tam krvácí, ano. A proč to dělají, já fakt nevím.